Uděláme si tradiční recept fajitas. Na fajitas si připravíme cibuli, budeme potřebovat papriku trikoloru, musí být barevná, aby to potom bylo hezký na talíři. Budeme potřebovat, normálně teda nekořeníme, budeme potřebovat koření fajitas, které má specifické kouřové aroma. A dá se koupit buď to ve specializovaných prodejnách, a nebo mývají většinou v akcích v Bille, v Kauflandu, v Lidlu občas. Cibule se musí krájet na vlastně takové proužky, aby byla co nejvíc stejný. Takže potom si nakrájíme papriku. Z paprik na 1 až 2 porce nám bude stačit ty papriky půlka. Druhý poloviny samozřejmě můžeme odložit, dát si je do lednice. Vlastně preparujeme z toho ty pecky, aby tam nebyly. A vlastně teď budeme krájet tu papriku stejně, jako jsme krájeli cibuli. Nesmíme na to dělat úplně tenoučký proužky, protože když uděláme tenký proužky, tak už to potom bude lečo, ale ne fajitas. Takže ty proužky musí být nějak stejně velký. A ne úplně tenký. Takže vlastně musí to být paprika trikolora, prostě jak jsem říkal, by to udělalo takovou tu barevnou věc na tom talíři potom. Tak a teď to smícháme s tou cibulí, kterou jsme si nakrájeli už předtím. Tak vlastně pomícháme. Vezmeme koření fajitas. A lehce zasypeme, tak aby se nám takhle, není toho moc, to koření vydrží tak na 20krát dělání toho fajitas pro 1 až 2 lidi. Takhle si to promícháme, no a tím teď máme hotový vlastně připravený zeleninu na to fajitas. Připravíme si limetku. Limetka se dá koupit poměrně v každém obchodu od Kauflandu po Lidl, ale je dobrý si koukat na cenu, protože se dá koupit od 4 Kč až do 10 Kč. Opravdu v těch akcích za ty 4 Kč potom ta limetka má smysl, za 10 Kč už zase až takový smysl nemá, takže říkám, ty 4 Kč 5 je ideální. Limetku si rozkolíme vlastně jako citrony, dobrý, ještě předtím vlastně jakoby poválet, ona pustí trošku tu šťávu, no, takhle trošku rozřízneme, ale krásná. Tak a teď si připravíme teda kuřecí maso. Máme vlastně takhle, je dobrý trošku odblanit, tohle je. Já teda kupuju kuře celý, krásně se to člověk vykostí, udělá si z toho i vývar, že má z toho spoustu masa, je to lepší a vyjde to líp než ty vykostěné věci. Prostě, určitě jako jo. Takže to, když máme takhle vyšší to prso, tak si ho rozpůlíme. Takhle vlastně nařezu. Uděláme z toho větší, samozřejmě ne zase nudličky, protože nudličky už bychom měli na Čínu. A to fajitas, ten původní vlastně se dělá celý ten steak hovězí a potom se nakrájí, ale jelikož je to kuřecí, tak vlastně je to jedno, protože u tohoto masa to nějak jako nemusí být, u toho hovězího to ztrácí potom samozřejmě šťávu a tak, takže můžeme takhle větší ty kousky. Nesmí to být úplně nudličky. Máme maso na krájení. Vezmeme tu limetku. To je asi lepší. To maso takhle zakápneme krásně. Někdy se může nechávat potom marinovat třeba přes noc. Jo. Je to ještě lepší chuť, protože ta limetka má opravdu takovou svěží, čerstvou chuť. K tomu takhle vezmeme zase kuřený fajitas. A zasypeme. Tak nějak přiměřeně. To bylo takhle lehce umlaný. Vezmeme a promítáme. Tak vlastně teď už máme přípravu na fajitas hotovou. Takže na fajitas, jelikož většina lidí nemá doma klasický tál, jako je tady, tak je dobré to udělat prostě na pánvích, je dobré vzít si 2 ty pánve, protože na jedný si uděláme to maso a druhý mezi tím vlastně děláme zeleninu a slijeme výtek z toho masa v té zelenině. Takhle to je teda plotna indukční, takže samozřejmě to bude mnohem rychlejší, ale dá se to dělat na všech těch plotnách, jak na Playrovin, tak sklokeramická deska je to efektivní. Tady vlastně děláme to, že si teda tu pánev zahřejeme co nejvíc. Nedáváme maso normálně na studenou pánev, jo, protože pokud dáme maso na studenou pánev, tak dostaneš šok, prostě není to ono, musí být ta pánev vždycky hodně rozpálená, to maso se zatáhne, zůstane v tom šťáva a je to potom mnohem lepší. Takže teď se nám vlastně ta pánev, říkám, ta indukce je hodně rychlá, že se nám to už může být nahřát, možná už je i vidět, že se z toho kouří. Takže vezmu obyčejný olej vlastně na smažení, že když je ta pánev rozpálená, trošku chce. Nedávám toho moc, protože mexické jídlo je většinou zdravý, takže toho oleje opravdu nepotřebuje moc, navíc je to nepřelávají povrch, takže úplně nevezmu to maso, vidím, že už se z toho kouří. Se snažím to maso jakoby ne tam naházet, ale pokládat tak okamžitě, že to úplně rozpálené nic nejde. Takže se snažím ho tam nandat takhle. Měl krásnou drží tvar. A s tím masem se snažím jakoby nehýbat, nestrkat do něj, nevokáčet hned, jo, to maso je lepší, prostě udělá to na tom krásně, to je ten hnědej, derivovací, to je to lepší. A nechám ho takhle dejt. A furt musí být ta teplota co nejvyšší, aby nám to maso prostě se nezačalo vařit, aby se prostě podá takhle teplo. Myslím, že tohle to můžeme zatím. Takhle, to je jedno, prostě můžu ukázat logičení. Takhle vidíte, že to si nehybe, tak to udělá takovýhle krásný ten, a samozřejmě bude to otáčet s nějakou pětzetou nebo něčím. Má opravdu docela. To je krásný. Teď si vedle dáme zeleninu. Taky rozpálíme to pálem. Tam dáme trošičku úplně papronice, toho papky. Zelenina musí být co nejvíc, tak necháme spálit. Máme ty věci spálené. Dáme tu zeleninou naopak mícháme, protože to se ráda chytá. To samozřejmě jdu. A zelenina nesmí být ani příliš měkká, ani příliš osmaněná, nebo jak to říct. Musí to být na zkus. Takže mezi tím koukneme ještě na maso, jak nám vlásne. Tohle nám to chytáte. U dětského masa si musíme dávat pozor, hlavně na to prořečení, protože to má v sobě zárodky všech možných nemocí. Tak si zkusíme jedno to maso, když říct to největší a můžeme pozor na to. Jsme vzali si rovní, takže ta nebrat, který jsme dělali, podíváme se, jestli to je. A když je to maso takhle hotový, tak je to v pořádku. To je samozřejmě, musím to být výzvý. To je ono. Když tím dáváme, když máme vlastně honce, tak máme tady vlastně to rozpálené maso, který si tam uklademe. Dáváme vlastně na ty, aby to bylo hezký. krásně vidět na tom to grilování. Myslím si, že tohleto pohodlně stačí i pro dva lidi. K tomuhle jídlu se připravují ještě salsy samozřejmě, ale nemusí být, jo, pozor, nemusí. Může se k tomu dát tu většiná zakysaná smetana a dává se k tomu tortilla, nebo se k tomu přidává, nebo můžete jíst s chlebem.